co je dneska? No jasný, štědrý den. Proč mě natáčíš? Točím vlog dneska. Lucko. Co? Prosím tě, proč jsem musela spát tady? Kde jsem tam usla s tátou? Tady sama na samotce. No a co? Tady to je hezký. Venku to na Vánoce vůbec nevypadá. Koukejte, kdo tam už stepuje. Bízínko, ahoj! Ahoj! Čau, Bízínko! Ty jsi byla venku? Ty jsi byla venku takhle? No, na zdraví. Máš rýmečku, Bízínko? No? Máš hlad? Dáme snídaní? Dáme papu, Dejzince? Tak pojď, pojď dáme ňami ňami, jo? No, ty jsi krásná. Ty jsi krásná. Dejzinko, chtěla bys tuhle kapsičku? My už tady máme stromeček a Dejzinka byla z toho úplně mimo, viď, protože ona vůbec nevěděla, co to je stromeček. Dejzina asi předevčírem, když jsme ten stromeček stavili, už rozbila jednu ozdobu. Dejzinko, ty jsi už takhle uvelebila na polštářku. Tady chci udělat snídaní a tady ta Megera se naučila chodit po lince. Pojď, jdeme dolů. Dolů. Dolu, nebudeš líst po té lince, Dejzinko. Nebudeš. No nebudeš, tohle si nemůžeš zvykat. Nemůžeš takhle líst po lince přece. Dejzinko, pojď nahoru, pojď. Čč. Pojď. Co děláš zás? Dejzinko, pojď nahoru. Tak co bys tam chtěla? Tři veterány, koukej, dávaj. Já se cpeš. Ty vám nechto. <toho. Takže já se teda teďka půjdu líčit, udělám si něco s vlasama, asi bych se je chtěla nakulmovat, takže uvidíme, co vymyslím. Omlouvám se za to špinavý zrcadlo, ale chystám se ho vyčistit. Každopádně se jdu teda teďka líčit, takže se vám potom ozvu. Jinak asi už jsou 2 hodiny odpoledne a hrozně rychle to utíká, takže se jdu připravovat a už teda mám na sobě i outfit, takže ten vám potom ukážu. A tamhle je sousedovic kočka, vidíte to.
No dobrý, takže jdu se připravovat a pak se vám ozvu. Já jsem se právě teda dolíčila a jediné, co mi ještě zbývá, tak jsou vlasy a já bych se je právě chtěla nakulmovat, takže počkám na mamku, protože sama sobě prostě neumím kulmovat vlasy, kdyby to mělo být někomu jinému, tak to je úplně v pohodě, ale sama sobě to vůbec prostě. Takže počkám na mamku a mamka mi teda nakulmuje ty vlasy. Mamka už teďka dole dodělává řízky, už fakt jako pár posledních řízků, takže potom mi udělá ty vlasy. A já se mezi tím teďka půjdu uklidit pokoj, protože já vždycky, když se líčím, nebo cokoliv prostě, tak si tady udělám bordel během chvilečky. Takže si jdu uklidit pokoj a pak se vám ozvu. Takže už jsem uklidila a Daisinka tady zase hajá. Ty tady takhle hajáš? No můj poštilča, mimínko. Tak co se teda týče oblečení, tak rozhodla jsem se, že si dneska na sebe vezmu tenhle obyčejný černý rolák, který je, mám duším, z HM-ka, potom tuhle tu sukni, tu mám myslím z Orsay, to je teda s tím hadím vzorem a tu jsem měla, mám duším, že v nějakém haulu, co jsem točila v létě, potom ještě mám takový černý punčochy, takže to je takhle můj outfit na dnešek a mamka mi teda teďka jde udělat ty vlasy. Takže já se vám zhruba asi po hodině ozývám. Nakonec s těma vlasama jsem se rozhodla, že ty vlasy si nechám přírodní, což já mám takhle takový trošku lehce vlnitý. Jenom trošku jsem si ty vlasy teda přejela žehličkou, jenom takhle ty konce, ale jinak třeba tady ty předky mám teďka trošku ostříhaný takhle do postupu, tak se mi líbí, že mám takový přírodně někdy trošku vlnitý, tak jsem si to prostě nechala tak půl na půl, trošku jsem si to teda vyžehlila žehličkou a zároveň jsem si to nechala i přírodní trošku, takže teď jsem takhle udělala teda jako s vlasama. Mamka dole už úplně kompletně dodělává řízky, takže si myslím, že za takovou půl hoďku, možná za hoďku, už budeme mít večeři. Já jsem se vás zároveň chtěla zeptat na dvě otázky, které mě prostě hrozně zajímají. A první je ta, jestli máte vánoční náladu, protože já už třeba dobrý 4 roky prostě nemám absolutně vánoční náladu, mi přijde. A čím jsem starší, tak tím hůř jde získat ta vánoční nálada a v podstatě ji skoro vůbec nemám. Takže mě právě zajímá, jestli vy máte vánoční náladu a pokud ano, tak co vám na to pomáhá, protože já ať už klidně koukám na vánoční filmy, ať si vyzdobím pokoj prostě trošku vánočně, jo, mám to tady trošku vyzdobený vánočně, cokoliv prostě ať dělám, tak mi přijde, že to vůbec jako nepomáhá. Myslím si, že hlavně hodně dělá i to, že u nás vůbec není sníh. Nevím jak u vás, to mi taky, když tak můžete napsat, protože u nás třeba tak týden a půl zpátky nasněžilo, ten sníh byl asi snad den, možná 2 dny, a pak to roztálo a to bylo jako asi všechno, nebo já nevím. Myslím si, že i hodně dělá právě ten sníh, že tady skoro vůbec žádnej nemáme a přece jenom ten sníh k těm Vánocům prostě patří. A jsou to zase takový Vánoce na blátě, no, což teďka je poslední dobou, poslední roky taky pořád, no. Chtěla jsem říct, že prostě tyhle ty Vánoce si snad ani neuvědomují, že nějaký Vánoce jsou. Tenhle rok utekl docela dost rychle. Tím, jak byly karantény a tak tenhle rok hrozně rychle utekl. Asi si to pořád ani neuvědomují, že jsou Vánoce. Vůbec nemám vánoční náladu nic. Ale i tak samozřejmě co chceme udělat jako s rodičema hezký, prostě prožít to v klidu. A tak, ale vůbec si to jako neuvědomuju, že nějaký Vánoce jsou. Každopádně já už teďka asi půjdu sníst moje dárky dolů pod stromeček, protože rodiče už tam dárky dali. Takže tam dodá teďka ty dárky já a pak už asi budeme koukat na nějaký filmy a tak a budeme mít tu večeři. Takže já se vám potom ozvu.
Ty jsi takováhle modelka. Že byste opravdu čarodějnice? To je video. Škoda, to by byla hezká fotka. Na to čekáš, to blikne. Dejzinko, já jsem ti koupila dárek. Tak ty máš dáreček. Ty jsi byla hodná kocicka. Uznáváš to? Co to je, máš dáreček? Dejzinko, co to je? Máš dáreček? To je tvoje. Radku. No teda, ty se splácnul přes kapsu. To jsem si vždycky přála. Lucko to fakt koupila si. No. To si fakt koupila si. Vždycky jsem si to přála. Děkuji, Lucinko. Jo, to je tato bunda. Jak tato? To je tato bundička. To můžeš vidět. Ježíši, že jsi to Ježíše. Děkuji, Ježíšku. Jo, mají srdce, já taky děkuji. No a to je celý. A to je všechno. To už je všechno. A takhle to prostě je. Chtěl bys ještě něco říct na závěr. Že se jdeš lehnout. Dobrou. Tatínek si půjde lehnout. Já taky. A jdeme koukat na Sám doma. Tam tadadá. Překvapení. Takže my jsme u samého konce videa a tady mám takhle Dejzinku, která chce dolů. Každopádně jsme na samém konci videa, my jsme si teda rozbalili dárky, měli jsme večeři, užili jsme si večer. Doufám, že i vy jste si užili Vánoce, určitě mi do komentářů napište, jak jste Vánoce strávili. Tyhle ty Vánoce jsou prostě úplně jiný než jakýkoliv jiný Vánoce, který byly. Ale i tak jsme si je snažili samozřejmě co nejvíc užít. Doufám, že i vy jste si je užili v blízkosti své rodiny, se svýma nejbližšíma. A určitě do komentářů mi můžete napsat, co jste dostali k Vánocům, protože já úplně miluju tyhle ty formáty videí, miluju formáty videa, co kdo dostal k Vánocům. A vím, že byste se mě na to ptali, protože se mě na to ptáte každoročně.
tak určitě pro vás video, co jsem dostala k Vánocům, natočím. Akorát očekávejte ho fakt třeba později, protože my ještě zítra jedeme k babičce, pozítří jedeme k další babičce, takže ještě to takhle různě objezdíme, rodinu a tak, takže právě ještě budu dostávat nějaký dárky, že vám to potom chci natočit dohromady se všema dárkama. Budu v tom videu samozřejmě ukazovat i dárky, co jsem dostala třeba od kamarádek, co jsme si dávali a tak. Takže určitě video, co jsem dostala k Vánocům, bude. No a to je teda všechno z dnešního videa. Já doufám, že jste si dnešní video užili. Jak už jsem teda říkala několikrát, doufám, že i vy jste si Vánoce užili s vašimi nejbližšími a že jste si je užili v klidu. Momentálně je nejdůležitější to zdraví, takže všem vám přeju zdraví, klid a mír. Doufám, že se vám teda tento vlog z Vánoc líbil, nebylo to teda jako nic extra, ale i tak vždycky tady ten vlog z Vánoc a co jsem dostala k Vánocům je ode mě žádaný, takže nějakým stylem se vám to aspoň chtěla takhle natočit a zdokumentovat, protože je to pro mě i vzpomínka. To je opravdu všechno z dnešního videa, takže doufám, že se vám letošní vlog z Vánoc líbil, mějte se krásně a zase u dalšího videa, ahoj.